Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Zdravím všechny filmové fanoušky, já se jmenuji Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Filmarena, ve kterém si představíme Blu-ray edice filmu Kingsman – Tajná služba. Jak můžete vidět, tak mám tady celkem dvě edice, je to klasický Emery a pak sběratelská číslovaná edice, kterou vydává Filmarena, a na náš trh přijde ještě dárková edice, ale ta má trošičku zpoždění, takže tu vám pak nafotím na magazín film-arena.cz, až se mi dostane do rukou, abychom na ní zbytečně nečekali, a začneme rovnou tím Emeryem. Tady můžete vidět na tom předním obalu všechny hlavní hrdiny tady tohoto filmu, v pozadí pak káčko, samozřejmě logo tady téhleté organizace, takže myslím si, že obal určitě zajímavý. Vzadu máme několik obrázků z filmu, samozřejmě nechybí ani synopse a je tu vypsán i bonusový materiál, takže nás určitě bude zajímat, o čem je, v jaké je kvalitě a samozřejmě, jestli také obsahuje české titulky. Distributorem je Bonton Film a tento film spadá pod studio 20th Century Fox, takže uvnitř máme pěkný artwork. Potisk disku si myslím, že také originální, opět je tady logo téhleté organizace a je to celé v takovém černém podání. Takže určitě dobrý potisk a tady pak máme vnitřní artwork a to je náhled na luxusní zbrojnici tady téhleté organizace, takže samozřejmě nemůžu chybět různé bouchačky, kufříky, vychytávky a ani sada obleků. Pojďme se teď podívat na to, co vás určitě zajímá nejvíc a to je tady tahleta sběratelská číslovaná edice. Jak můžete vidět, tak tentokrát se zvolil bílý full slip, neboli šuber, říkejte tomu, jak chcete. A tady máme vepředu opět všechny hlavní hrdiny, akorát v tom jiném uspořádání. Je to potaženo parciálním lakem, aby tady tohleto ještě vyniklo, takže myslím si, že naživo tady z tohleto budete opravdu unešení. Mě tady tohleto velmi příjemně překvapilo, ještě zvlášť, když se celá tady tahleta edice dala dohromady, když se zkomponovala. A co je tady zajímavý, tak vlastně ten originální název filmu je vyražený, na tom videu to samozřejmě vidět nebude, ale když tu pak přejdete prstem, tak je to vyražené a je to další takový malý příjemný detail, kterým jsme chtěli obohatit naše edice, takže určitě myslím si, že pro sběratele tady tohleto bude mít opravdu velmi zajímavou přidanou hodnotu, samozřejmě vyražené to je i na hřbetu a pak ještě i nahoře, takže po přejetí prstů poznáte tady tenhleten další detail. Tak, podíváme se na zadní stranu, tady samozřejmě máme ještě tu kartu, na které je přelepená ta plastová sběratelská karta s číslem edice. Já mám 14 500, náklad opravdu docela velký, samozřejmě všechno se to rozebralo už při dobědnávkách, takže za to vám opravdu děkujeme za tady tuhletu podporu. Podíváme se na kartu, je to na dvou lípkách, dá se to lehce oddělat, takže tady s tímhletím by problém být neměl. A tady vidíme Colina Firtha. Z momentka z té hospody, něčemu se tam bude schylovat, pokud jste film neviděli, tak vám to nebudu prozrazovat. A tady pak máme hlavního záporáka filmu se svojí sexy asistentkou a opravdu velmi nebezpečnýma nohama. A záběr na ty její nohy, samozřejmě i pěkný vyrýsovaný zadek, nemůže chybět ani whisky a pořádná bouchačka v ruce. Je tady pak ještě hafíček, takže myslím si, že zadní strana zase pojata decentně a zajímavě, přesně tak, jak je udělaný tady tenhle ten film, takže super, myslím si, že udělaný opravdu hodně dobře. Dole nechybí ani holografická samolepka s číslem, to číslo je samozřejmě stejné jako na té plastové kartě. Mám tady 14, takže mělo by to být dobře vidět teďka i na tom videu, jak je to holografický, tak se to leskne, ještě tady mám pak to světlo. Takže tady tohleto moc dobře znáte a podíváme se, co tady tenhle ten šuber obsahuje. Máme tady fotobook, samozřejmě nemůže chybět ani steelbook s lentikulárním magnetem. Jsou tady charakterové kartičky a ještě nakoukneme pak dovnitř, tady vidíte, že se opakuje ta grafika, co je venku, tak ta je i uvnitř, aby to vypadalo stylově a nebyla tam jenom bílá plocha. Šuber samozřejmě pevný, tak jak to znáte z předchozích edic. Tak, pojďme se podívat teďka na ten steelbook, na něm je tedy lentikulární magnet, lentilka, myslím si, opravdu zase velmi povedená. Tady vidíte jenom Colina Firtha
A když to pak natočíte, tak tady máte zase všechny hlavní hrdiny. Je to vlastně ten motiv, který je na tom MRA. A myslím si, že až se vám tady tohleto dostane do rukou, tak si s tím zase budete hrát tady tyhle ty efekty. Vždycky děláme opravdu velmi pečlivé, technologie se samozřejmě zdokonalují, takže se snažíme jít z dobu, aby ty lentikulární magnety opravdu vypadaly, takže myslím si, že tady tohle určitě zase doceníte, jestli jste jako já, tak si s tím zase budete hrát dlouhé minuty, jak se vám tady tohle dostane do rukou. Podíváme se, co se ukrývá pod tím magnetem. Tady máme steelbook, ten je zase v černém provedení, aby to kontrastovalo tady s tímhletím šubrem, ale je zase je pojat decentně, takže opravdu tyhle ty všechny komponenty k sobě ladí moc pěkně. Máme tady opět originální název, samozřejmě výpis herců, logo Kingsmanu a všechny hrdiny pohromadě. Je to matná úprava, nejdu na tom vidět moc otisky prstů, takže určitě dobrá zpráva, že to nebudete mít upatlaný a zadní část tvoří malé káčka, malá loga Kingsmanu. Teďka by to mělo být trošičku vidět, takže jak jsem říkal, je to decentně pojatý, když to rozevřete, tak to vypadá takhle, takže určitě pěkný pohled a tady ten steelbook se mi líbí hodně. Vevnitř máme potisk disku, ten je samozřejmě stejný a stejný je i ten vnitřní artwork, kde máte ten pohled do zbrojnice. Tak steelbook jsme si ukázali, lentikulární magnet taky, to můžeme dát stranou, kartičku už máme také za sebou a budeme se teďka podívat na ten fotobook. Ten je v hnědé barvě, samozřejmě tady nechybí ani originální název filmu a máme tady i hnědé pozadí. Pojďme si tím teda zalistovat, hnedka první fotka, opět záběr na zbrojnici, tentokrát je to věnováno zbraním. A tady už nás čekají fotky z filmu, takže si to rychle prolistujeme. Těch fotek je tady opravdu hodně, ten fotobook je docela obsáhlý, takže si myslím, že tady z tohoto budete mít opravdu radost. Je to další zajímavá přidaná hodnota a já jako fanoušek filmu tady tohle to opravdu vítám. Samozřejmě Samuel L. Jackson ve svých stylových hadrech ve filmu má ještě zajímavou mluvu. Určitě se mnou budete souhlasit, pokud jste tady tenhle ten film již viděli. Tady je ta hospodská sebranka. To jsou velmi nebezpeční chlápci, kteří se vyznačují svým počtem, ale když přijde jeden takovej postarší pán z jedné nejmenované organizace, tak mají prostě hod smůlu. Tady záběr z večeře, servírovali opravdu zajímavé jídlo, akční póza, kulometíček, deštníček, proč ne? A tady už se to pak vystřílelo v bunkru. Takže akční fotečky, myslím si, že fotobook obsáhlý, určitě zajímavý a celkově to zase uzavírá pohled na zbrojnici, tady vidíte, jak stylově zase skladují Kingsmani zbraně. Tak, fotobook a poslední, co tady máme, tak by mělo být 8 charakterových kartiček, opět je to v tom malém pytlíčku, takže až to budete rozbalovat, tak opatrně, ak si ho zbytečně nezničíte, tady v tomhle to můžete zase skladovat. Zadní strana, samozřejmě originální název filmu, tak tady je to vždycky tak udělaný, aby jste pak byli překvapení, co se tam nachází, takže si to v rychlosti projedeme. Samuel L. Jackson. Máme tady pak další druhou postavu, Arthur, třetí je Roxy. Čtvrtá kartička, X je pátý. Lancelot nesmí chybět, byl šestý, Harry je sedmý a poslední je Merlin, takže 8 charakterových kartiček, myslím si, že zase další zajímavá přidaná hodnota. Tady tahle ta edice, až se vám dostane do rukou, tak podle mě z ní budete nadšení jako já, protože je to všechno graficky moc dobře udělané, všechno to do sebe koncepčně zapadá. Lentikulární magnet, ty máte hodně rádi, ty si vždycky chválíte v diskuzích, že to vypadá moc pěkně, když to pak přijde, takže tady z toho to určitě budete mít radost. A samozřejmě to hlavně práce našich třech mušketýrů, Miroslav Komárek, Honza Cikánek a Jaromír Vacek, kterým dalo opravdu velkou práci, aby tady tato edice vůbec vznikla. Sice je to trošičku vykoupeno mírným časovým zpožděním, ale my opravdu dbáme na to, aby ta kvalita byla maximální, takže věřím pevně, že všichni si rádi počkáte na tady tuhletu sběratelskou parádu, než aby vám pak něco přišlo poškozeného, nebo nebylo to prostě ve 100% kvalitě. Ty standardy ve filmaréně máme nastaveny opravdu hodně velké, takže pevně věříme, že tady tohleto doceníte a až vám tady tahleta edice přijde do rukou, pomazlíte se s ní, tak
to mírné čekání, které jste museli absolvovat, aby se vám to dostalo do rukou, určitě bude zapomenuto a budete mít z toho velkou radost. Těch edic se připravuje zase další řada, takže budete mít opravdu z čeho vybírat a my vám za tady tuhletu podporu děkujeme a nesmírně si ji vážíme. Takže teďka už nám nic nebrání v tom, abychom se mohli podívat na to, jak vypadá menu Blu-ray disků a co všechno na něm najdeme. Dostali jsme se k menu Blu-ray disku Kingsman Tajná služba. Jak můžete vidět, tak studio 20th Century Fox nás nesklamalo ani tentokrát, protože si pro nás připravilo videosekvenční menu, které je zpestřenou prvky originálními, jako třeba na začátku jste mohli vidět, jak se ukazovaly ty zbraně, takže přidali k tomu i originální grafiku, aby to zpestřili. Na pozadí nám samozřejmě hraje hudba a dole máme jednotlivé položky menu, takže Foxovi musíme za tady tohleto pochválit, protože opět nám servirují Blu-ray disk, který má pěkný video sekvenční menu, na rozdíl od jiných velkých studií, jako třeba Warner Bros., kde to poslední dobou flákají obrázkama, takže určitě si tady tohleto zaslouží pochvalu a můžeme se jít podívat na ty jednotlivé položky. Tou první je samozřejmě přehrát film, ten je v originálním poměru 2:39:1 a má délku 129 minut, obrazová kvalita špičková, protože studio moc dobře ví, že tady tenhle ten film je pro ně důležitý, byli úspěšní v kinech, takže se můžeme těšit na pěkný, čistý, ostrý obraz. Máme tam pak i širokou paletu barev, různé filtry se používají a různé natáčecí styly, takže na Blu-ray disku je to opravdu skvělý zážitek, vřele doporučuji. A pojďme se podívat na nastavení, co se tady pro nás studio nachystalo. Máme tady originální anglickou zvukovou stopu ve formátu 7.1 DTS HD Master Audio, takže pokud máte patřičnou aparaturu, tak si myslím, že si tady tenhle ten film opravdu užijete, protože nabízí dost akčních sekvencí. A je tady samozřejmě i český dubbing, několik dalších. Minutovou ukázku dubbingu naleznete na webu film.arena.cz, kde je tady tenhle titul již vložený. Věděli jste, že tady jsou samozřejmě i české titulky, máme tady slovenské titulky, takže naši sousedé budou mít tady z tohle toho radost a samozřejmě tady jsou i anglické titulky a hromada dalších. Pojďme se podívat na výběr scén, film má 129 minut, takže nás určitě bude zajímat, kolik je tady scén, 36, to si myslím, že je opravdu velké množství scén, takže by se měl hnedka každý zorientovat. Navíc tady máme i stylovou časovou osu, takže tady v téhleté kategorii opět nemám co vytknout a opět chválím menu, které studio 20th Century Fox dává na své Blu-ray disky, protože patří opravdu ke špičce a je to taková stálice, která to nikdy neodflákne. Pojďme se podívat na bonusové materiály, dohromady je hodinka a půl, jsou ve Full HD a samozřejmě obsahují české titulky, což je dobře. Máme tady hnedka první zástupnou položku, takže to je takový film o filmu rozdělený na několik částí, tady se toho odehrává opravdu nejvíc. Hnedka v tom prvním máte, jak vznikl tady tenhle ten komiks a jak se rozhodli ho přetavit ve film. Oni už když tady tohleto vytvářeli knižní podobu tady toho komiksu, tak věděli, že vznikne film. Spolupracoval samozřejmě na tom Matthew Vaughn, takže jak probíhá tady tenhle ten proces. Jsou tam rozhovory právě i s autory toho komiksu a prezentují tam celou tu svoji vizi, co chtěli natočit, že chtěli udělat hlavně takovou poctu bondovkám, ale chtěli to udělat v modernějším, vtipnějším kabátu a přizpůsobit to dnešním trendům. Pak tady máme představení herců, to je 23-minutový dokument, opravdu velmi povedený, takže jednotliví aktéři tam mluví o svých rolích, o tom, jak se na tady tuhle tu roli připravovali, přece jenom Colin Firth, aby hrál akčního hrdinu, agenta, tak toho agenta by určitě zvládl, protože on je Brit a má ten vkus, dokáže to prodat, ale musel se zase připravovat i pak na ty akční sekvence. Takže tady to máte pojato hlavně tady z tohletoho úhlu pohledu. Samozřejmě představitel Exiho nebyl známý, taky tady tuhletu roli nemohli obsadit. Dlouho jim to trvalo, než našli adekvátního herce, ale nakonec, když přišel na konkurs, tak dokázal přesvědčit. On tam i pak vypráví, jak nevěděl, pro koho ten film bude točit, že režisér je Matthew Vaughn. A pak právě, když přišel Colin Firth anebo Michael Caine, tak byl tady z tohletoho překvapen, takže hnedka na začátku kariéry se mu podařilo, on jako neznámý herec najednou měl premiéru v kinech, v amerických kinech, kde bylo 4000 kopií, tak z toho byl docela nervózní, ale myslím, že tady tohleto se zhostil dobře a navíc, co já jsem nevěděl, když jsem tady tenhle ten film viděl, tak jsem ho nepoznal, tak tady hraje i Luke Skywalker, tak schválně, jestli jste ho poznali, tak je tam pak i rozhovor s ním a samozřejmě režisér a všichni ostatní tvůrci tady tohletoho filmu jsou velkými fanoušci Star Wars, takže si tady z toho dělali docela patřičně legraci. Pak tady máte samozřejmě, jak je důležitý styl tady tohletoho filmu, takže se to týká oblečení,
a různých vystupování herců, aby to vypadalo opravdu, aby všichni působili jako gentlemani, a samozřejmě rozhovor s Matthew Vaughnem, jak proč točí tak úspěšné filmy, a mluví se tam pak i o střihu. Matthew tam třeba říká, že Martin Scorsese filmy stříhá rok, a většina lidí to nechápe, ale on to chápe, protože to chce mít pořádně vyplaný a takovouhle práci dělá i on. Pak tady máme dokument věnovaný věcem ve filmu, dělí se to na dvě části, první jsou rekvizity, takže člověk, který měl na starosti rekvizity, tak vás provede skladem, vysvětlí vám a hlavně vám ukáže, že se snažili dodržovat právě tu britskou tradici, takže když něco šlo vyrobit, tak všechno bylo komplet britský, takže vás provede tady tímhletím skladem, a pak je tam člověk, který zase vyráběl zbraně, zástupce firmy, která vyráběla zbraně pro tady tenhle ten film, takže vám představí jednotlivé kousky a k čemu jsou určený, takže další opravdu zajímavý dokument. A jeden z nejzajímavějších, hlavně pro mě, tak to se týká brutality tady v tomhle tom filmu, takže jak se připravovaly akční scény, no, samozřejmě choreografie, i dlouhý nácvik, bylo to komplikovaný, trošičku pak třeba i ta scéna v kostele, ta byla opravdu náročná, tak vám tam vám právě zase stříhač ukáže, jak to udělali, aby to vypadalo, že to bylo natočené téměř na jeden záběr, jaké používal finty. A samozřejmě Colin Firth opravdu musel trénovat na to, aby se dostal do formy a zvládl tady tuhle tu akční roli, takže opravdu zase další skvělý dokument, nebo samozřejmě Sofia, jak se připravovala na svoji roli, protože byla tanečnice, ale musela se naučit i nějaká ta bojová umění, takže velmi zajímavý a přínosný dokument o choreografii tady tohoto filmu. A poslední, co tady máme, tak vlastně jak vznikala ta komiksová předloha, ta kniha Kingsmani, a oni už samozřejmě věděli, že tady tohleto budou chtít natočit jako film. Mark Hamill právě byl i v tom původním komiksu, tak použili právě jeho vzhled, samozřejmě se ho na to ptali, jestli můžou nebo nemůžou, a tady si právě ten autor komiksu, co vymýšlel příběh, i kreslíř zase navzájem vyměňují své dojmy a chválí si svoji spolupráci, takže se dovíte, jak vlastně vznikl tady tenhle ten komiks, takže další zajímavý dokument z pozadí tady tohoto filmu. A tím jsme se dostali na konec tady téhleté položky, takže se budeme ještě podívat, máme tady galerii samozřejmě, jak se připravoval tady tenhle ten film z natáčení, properity, a to je všechno, takže můžete se podívat na obrázky. A poslední dokument, který tady tohleto uzavírá, tak je kinotrailer, takže si můžete podívat na stylovou ukázku, kterou jsme mohli vidět, než jsme na tady tohleto vyrazili do kina. Musím se přiznat, že tady tenhle ten Blu-ray disk, to jste už pochopili z mého úvodního slova, se mi opravdu líbí, máme tady totiž velmi dobře udělané menu, máme kvalitní obraz, kvalitní zvuk a je tady docela dost bonusových materiálů, hodinka a půl, to si myslím, že je takový nadstandard, většinou ty dokumenty mívají hoďku, tady jsou navíc povedené, jsou udělané poutavě, jde vidět, že ti tvůrci jsou opravdu nadšení do filmu, takže dozvíte se spoustu informací o jejich práci, mluví o tom zasvěceně, takže si troufám říct, že tady tyhle ty dokumenty jsou zase jedni z těch zábavnějších, než když se koukáte na nějaké, řekněme, tuctové filmy, takže tady opravdu má to velkou přidanou hodnotu a dozvíte se spoustu zajímavých informací. Samuel Jackson přistupoval tady k téhleté roli, jak pak kvůli tomu právě dělali nějaké úpravy i ve scénáři, to šišlání tam původně taky nebylo, a myslím si, že to je jedna z nejlepších věcí na tady tomhletom filmu, takže opravdu tady tenhle ten Blu-ray disc můžu doporučit a jde to v ruku v ruce s tím, co jsem říkal, že studio 20th Century Fox na domácích nosičích poslední dobou opravdu nemá konkurenci, protože vždycky, když si pořídím nějaký ten Blu-ray disc, dám za to peníze, tak v poslední době za to vždycky dostanu to, co jsem si zaplatil, takže opravdu nadšenost a doufám, že to Foxům vydrží a i ostatní studia se tady k tomuhle tomu přidají, protože poslední dobou mi přijde, že ty menu a obsah trošičku flákají. Takže určitě je dobře, že takovýhle Blu-ray disk se dostal i do našich sběratelských číslovaných edic, takže zároveň vám chceme poděkovat za to, že tady tohleto podporujete, a jsme opravdu rádi, že takovýhle našlapaný Blu-ray disk má i takový vytuněný obal, takže záleží na vás, jestli pro jakou edici se nakonec rozhodnete, protože by měly být tuším tři klasický MRA, pak ta dárková sada a ta naše edice, která už je bohužel beznadějně vyprodaná, ale za tu vám děkujeme a tu vám taky právě zase představíme v jednom z dalších dílů pořadu. Já vám tedy děkuji za pozornost, nezapomeňte samozřejmě pravidelně sledovat stránky našeho magazínu film-arena.cz, aby vám neutekly žádné informace ze světa filmů, a samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak se ho pořiďte na e-shopu filmarena.cz. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů. Naslyšenou.